dnešního videa dneska si ukážeme, jak uhačkovat velikonoční hačkovaný vajíčka. Uděláme se základy, si ukážeme potom, jak se pokračuje a potom to, co nemáte dělat. Takže uděláte si normální očko, na to, co si to úplně na prsty. A na to vlastně jedete 6 oček, nebo jako srdíčko, tady tomu takhle říkáme. 6. No, když to máte, tak se potom stáhněte jednoduše s tím pravoskem a potom vlastně dějete takhle a furt dokola musíte jet. Mám z toho vzniklo třeba tady tohle. Aby to vlastně měla být taková malinká čepička. Vlastně. A vlastně pokračujete, že furt jedete srdíčka a bacha. Když se blížíte ke tomuhle bříšku, bude bříšku, nebo víc to jako nejtlustší, uprostřed místa, tak tam to vlastně jakoby nejvíc dějte největší očka a nejvíc co mějte povolený. Protože bacha, když to budete utahovat, tak se to vznikne úplně halabala, něco, co vůbec nechcem. Jo, to jsou jako občas ty debilní případy. Třeba tady mám jedno. Jsem dělala moje první vajíčko. Taková čepička a já to ukážu zblízka. Vidíte ty malinké očka? Vidíte to? No to tam nesmí být, to už je něco jiného. Jo, my potřebujeme tady tohle. Tohle je fakt potřeba, protože vidíte, to jsou fakt velký očka. A je to mega táhlý. Třeba tady tahle. To ani z půlky nejde natáhnout. Jo, pak se tam nasadíme, uděláme normální uzlík a to mám i tady důkaz. Tady jestli to vidíte, ale tady je třeba normální uzlík a tady na vrchu taky. To jsou super normální uzle. A já bych řekla jako, že pro tento dnešní první den by to mohlo stačit. Čus!